Já nevím, co se tam nejzabál. Už se dokázala přidej, ne? smát až do rána. Počkej, ty se nastrovala, ne? Já ne, ty. To zbí, ne? Já počkám. Se pochlap. To si, že na facku von, počkejte. Se pochlap. Já teď mám, že jsme v pohodě. Pojďme dát koupel, která... Dobře. Ty se chtějí jdu psát, ale... Dělal jsem ponazané do kopaliny, je nadlehčováno silou, kapalinou těla jsem vytlačené. Viděl jsi, kolik kapalin on vytlačil? Oni to nikdo nestraší vědět, ne? On z té řeky vytlačil takové kapaliny. Aldo, pojďme dát On vytlačil všeobjímající koupel. Lásku. Jako jacuzzi for everyone. Víš, Zabubláme se. já si musím se dívat ty vzorce, to není možné. Tak začni, no. Ne, já se schovám. Se tam pan Kolombo omíje, ty vole, přijde nový myšlenky. Nadlehčuj se těleso. Jsem pořád nadlehčená. Ty těleso. Ale Aldo, ty to potřebuješ prostě od pohledu. Nelehčuju kvůli psovi. Ty potřebuješ se okoupat s námi. Tu očistnou koupel projít s náma. To víš, že